Lyžovačka na horách je pastvou pre oči. Ze zadu vypadáte moc dobře, tak jsem si to chtěl ověřit i ze předu. A vy vypadáte ze předu i ze zadu jako debil. A balzamom na dušu. Nové pokračovanie obľúbenej českej komédie. Kto to je? Farinka? Farinka. Vypadáte spíš ako chodící zbírka pohlavných emocí. Vy to si přejte, pana Víta. Špindl 2. Už teraz na Vojo a v nedeľu o 22.50 na Markíze.